Zdarec, palec, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Tomáš Košík, a.k.a. punkový fotograf. A dneska je to takový úvod do třetí série, do podcastu Tváří v tvář. Je to už třetí série, což je super a já se to pokaždé stejně posouvat někam dál, ale tohle video není o tom, jaký změny se budou dít, na to udělám asi jiný video. Každopádně v tomhle videu si řekneme, koho já chci pozvat do třetí série. Některé lidi už mám domluvený, některým teprve budu komunikovat. A je tu možnost i pro vás mě napsat do komentáře, koho byste třeba rádi viděli, koho mám oslovit, koho byste chtěli, ať trošku vyspovídám o tom, co dělá. Nebudu to zdržovat, je to takový styl umělci sobě, chci vám teda představit pár lidí, který podle mě má cenu sledovat a zároveň já jsem pozval, nebo zkusím pozvat do mýho pokecu Tváří tvář, takže jdem na to. Začnu Terčou, fotografkou z Hradce, s kterou už vlastně podcast mám natočený, akorát ho potřebuji se stříhat. A bude to asi první díl ještě ve staré verzi, který vlastně vypustím do světa. Ještě přemýšlím o tom, že bych udělal zase klasický, jako v druhé sérii, na úvod rozhovor sám se sebou. Ale to bude záležet na vás, jestli mě pošlete potom nějaký dotazy na mě a bude na co odpovídat, takže to bude pak další point ve storíčkách na Instagramu, kdy budete mít možnost se mě zeptat, na co chcete a já vám na co chci odpovím. Takže Terča bude buď to první nebo druhý podcast, jenom to musím na dohromady, ale ten už je natočený a ten se můžete rozhodně těšit. Dalším hostem bude David Weinauer. Tímhle človíčkem a fotografem, co fotí z prostý kafe, už jsem taky natáčel podcast, jenomže když jsem se to pokoušel, když jsem to chtěl nějak dokupy, dodat nějaké fotky, tak nevím, co se stalo, ale prostě když mluví David, tak ten zvuk vynechává, což nevím, čím to je. Prostě ten pokec víceméně nebyl úplně poslouchatelný, já ho ještě furt mám, přemýšlím, že ho možná dáme na Patreon, pro ty, kdyby si to chtěli zkusit poslechnout, nevím, ještě uvidím. Každopádně úplně není ready, tady jsme se s Davidem domluvili, že to nebudeme hrtit, vyhledávat nebudeme úplně oficiálně a natočíme to znovu. Bude to trošku zvláštní, bude točit rozhovor po druhé. Uvidíme, jak to bude vypadat, no. Ale vzhledem k tomu, že chystám nějaký změny, tak by to mohlo být fajn. A navíc David vydal knížku z prostý kafe, takže i o tom bude řeč, to je nový téma. Protože když jsme měli spolu ten rozhovor, tak ještě na světě nebyla. Teď už je. A bude to možnost si o ní popovídat, no. Takže uvidíme. Tak, další, s kým už jsem tak nějak komunikoval a pozvání víceméně přijal, je Tristan. Je to tady brněnský fotograf. Ty jeho fotky jsou hodně zajímavý, baví mě. A těším se na ten rozhovor. Myslím, že může být hodně zajímavý, protože zase ty fotky, co on dělá, jsou hodně neobvyklý, jiný než u všech jiných fotografů. A já se na to mega těším, baví mě to. Tak. Potom další osůbka, s kterou jsem domluvený, že natočíme svůj rozhovor, je Danka, a.k.a. Lagarta, která je fotografka, víceméně si vyrábí kostýmy, čelenky, takže i tak trochu bych řekl vizáž a něco švadlená, nevím co všechno. Tak to může být taky zajímavý rozhovor, protože je to maminka na mateřské dovolené. Tak budeme moc povídat o tom, jaký to je, no. Vítám mateřské do toho zkoušet fotit, tvořit další point na pobavení, no. Takže uvidíme. Hlavně, jak se nám to sejde časově, no. Protože, jak jsem říkal, je maminkou a nemá to úplně jednoduchý. Tak, další, s kým už jsem domluvený, je manuál fotograf. Je to vlastně přítel od Vandy, která tady na podcastu byla. Tak jsem si rozhodnul, že tentokrát si pozvu Peťu, ať mě řekne pohled zase z pohledu přítele, modelky, fotografa. Taky se budeme samozřejmě bavit o jeho focení, protože ty jeho fotky jsou taky hodně zajímavý. A když on fotí, tak to jsem tak viděl, sledoval, tak vždycky se snaží šparkovat ten záběr. Takže uvidíme, co nám řekne, jak jeho fotkám. No. Dalšího tvůrce, kterýho jsem si pozval, nebo tvůrkyní, je
Potetovaná Veronika, je to taterka, takže se budeme bavit o tetování. Ten její styl je hodně zajímavý. Jsem na to zvědavý, no. Že to být taky pro mě zajímavý rozhovor. Nějakou dobu se domluvám taky s Irčou, Irifit. To by zase měl být podcast o nějakým životním stylu, o cvičení. Irča i fotí, takže samozřejmě do toho bude i zapojit nějaká foto, diskuze. Takže uvidíme, no, ale chtěl bych to směřovat spíš právě na tu výživu, zdravotní styl a možná spíš životní styl a tak dále, no, takže uvidíme. Další, koho už jsem nějakým způsobem oslovil, je Petty Style. Holka, co maluje holky. Mrkněte na Instagram, bude to pro změnu o malování a to z trošku jiné kreativní činnosti. Takže další rozhovor, který by mohl být podle mě pecka. No a teď už se dostávám k lidem, který by byl super tady vyspovídat, pokecat si s nima. Musím je oslovit. První takový člověk, který bych tady fakt chtěl mít, je Bekimko. Já jsem vlastně byl účastníkem toho závodu, kde se mu stala docela zásadní životní událost, která ho vlastně více mě posadila na vozejk. Ale Bekimko se z toho neposral a teď jede bomby. Takže bych si ho chtěl taky pozvat. Uvidíme, co mě na to řekne. Další, koho bych tady chtěl vidět, je fotograf Honza Hronský. Víceméně člověk, který je mou inspirací už od začátku, co fotím holky. A nějakou dobu už předtím, když jsem holky nefotil. Což by bylo boží zase mít někoho, komu nějak tak jako zhlížíte, si s ním pokecat o tom, co dělá. No. Ale uvidíme, no, protože to máme k sobě přes celou republiku. Takže uvidíme, jak to dopadne. Pak tady mám jednoho Brňáka, Majo Elias. Uvidíme, no. Oslovíme, napíšeme, třeba z toho něco bude, koukněte na jejich Instagramy, možná napíšte do komentáře, jestli vás by ty lidi třeba bavili, ale za mě rozhodně mají smysl, nebo za mě rozhodně má smysl na pokecat. No a poslední je Lukáš Fronk. Asi nemusím představovat, musím oslovit a uvidíme, co mi na to napíše, no. Třeba přijde, třeba taky ne. Každopádně tohle jsou nějaký lidi, ne všichni, ještě mám pár dalších, třeba Tomáš Zerhau a další. Takže uvidíme, co z toho bude, kolik těch dílů stihnu natočit, ale můžeme se vrhnout veselé do třetí série. Já se na to těším a budu rád, když víc toho bude součástí. Budu se těšit u podcastu Tváři v tvář. Čus bus.